týden nás čeká celá řada důležitých událostí. Můžeme začít rovnou víkendovými a pondělními volbami v Itálii, které mohou v případě významného úspěchu strany Berlusconiho poměrně významným způsobem ovlivnit trhy. A dále samozřejmě budeme sledovat i důležitá makročísla ve Spojených státech, jmenujeme ISM, spotřebitelskou důvěru a zejména revizi za čtvrtý kvartál HDP. V Evropě budou důležitá čísla z oblasti maloobchodních tržeb v Německu a sada ukazatelů důvěry v Evropě ke konci týdne. Naplno se také rozeběhne výsledková sezóna v Praze. Reportují Erste Group Bank, Telefonika, O2 Czech Republic. U Telefoniky bude zejména o dividendě, je to čistě dividendový titul. Dále CTV. CTV samozřejmě nečekáme žádné zázračné zlepšení hospodaření. Nicméně důležité bude sledovat, jestli neproběhne nějaká informace o případném navýšení podílu Time Warner nad 51% v této společnosti. Dále rozhodně sledovaná událost výsledky ČEZu. ČEZ hodně medializovaný za poslední dny, týdny, spíše negativně. Pokračují nízké ceny elektřiny v Evropě. Hodně se píše o problémech ČEZu v Albánii, v Bulharsku. Myslíme si, že výsledky by nemusely být nějakým negativním překvapením. Důležitý bude samozřejmě i poskytnutý výhled ČEZu případně do budoucnosti.